Kosáci se svými kosami se sešli v Dobroslavicích. Konala se zde tradiční soutěž, při níž dokazují, jak dobře umí svůj pracovní nástroj ovládat. Na startovní listině figurovali ženy i muži. Letos máme bohužel trošku menší účast, protože nám nepřijeli kamarádi z Podkrkonoší, kteří jezdí už od počátku a vždycky nám tady trošku pomohli s tou základnou kosáku, ale nicméně máme 8 soutěžících, kteří prostě dneska budou bojovat a myslím, že i ta nálada bude jako perfektní jako každý rok. Na začátku vytyčené parcely stáli všichni plní energie, na konci pak sil ubylo. Kosíme u nás vlastně parcelovým systémem, to znamená, že každý kosák má své vytyčené pole, které vlastně má za úkol pokosit a to pole má takový zvláštní rozměr 2 metry na šířku a 9,6 metru na délku. A ta délka je zajímavá vlastně možná, protože vznikla při prvním ročníku, kdy jsme měli pole 20 metrů dlouhé, ale rozhodčí tenkrát utli vlastně soutěžícího, protože trvalo to strašně dlouho. Pokosit celou plochu však zvládli všichni soutěžící. Pro vítěze měli organizátoři připraveny hodnotné ceny. Máme putovní pohár, který vlastně vítěz dostane a potom je spousta cen, které se tady vlastně dostanou. Jednak žena, která vyhraje svou kategorii, tak dostane třeba hrábě a takové praktické věci víceméně. A plus samozřejmě dostávají sekanou a nějaká ta lahvinka taky vždycky je. Kosácká akce je oblíbeným zpestřením léta a pro soutěžící i diváky je připraveno zázemí a občerstvení. Jsme strašně rádi, že máme velkou účast, dokonce zahraniční, takže přijeli slovenští kosáci a vidíte sám, že tady je velká účast, nadšení, je to velice pěkná akce. Sečů podle potřeby, jak je potřeba na zahradě posec, kámošům sečů zahrady pro usušení pro králíky, takže aj zahrady 70-80 metrů dlouhé na 50 metrů široké. Není problém za 2 hodiny zasect. Teď už moc ne. Není co. Ale za mladá jsem tu kosu nenáviděl. Se seklo denně. Tak kosím ještě. Podkud ještě můžu, tak kosím každý den. Jedné kolečka denně. O pozbuzování nebylo na této soutěži nouze. Každý kosák měl svůj fanklub. Zvítězili hosté ze Slovenska, ale měli jsme radost, že v nejmladší kategorii se zúčastnili i děti z Dobroslavic a vyhrál Kubik Sikora v kategorii kosení srpem. A mezi ženami zvítězila členka souboru, který hostoval a zprostředkovával kulturní program na kosení. Takže jsme velice rádi, že i členky souboru se zúčastnili kosení a zvítězili. Je fajn, že tradice je dodržená. Můžeme za to poděkovat panu Ožanovi, který je vlastně autorem této myšlenky a který zavedl tuto krásnou akci v Dobroslavicích. A jinak celé kulturní komisi, obecním zaměstnancům, dalším složkám, že se podílí na této akci, která má takový úspěch. Je to taková jako lidová, svým způsobem zábava, lidi se u toho baví a potom to je. Z Dobroslavic, Lenka Racko.